Večer, vážení diváci, je krátce po 9. hodině, je středa, takže je tady prostor na politickou debatu, která se jmenuje Arena. Já se snažím dělat politickou debatu, i když poslední měsíce je to víceméně zahraničně politická debata, což bude i dnes. Určitě se budeme bavit o Ukrajině, určitě se budeme bavit o cenách, určitě se budeme bavit o České národní bance, určitě se budeme bavit o prezidentovi republiky a nadcházející volbě prezidenta. Já vám představím mé dnešní hosty. Jaroslava Pokorná Jermanová, dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání. Já jsem moc rád, že jste ho přijala. Vy jste bývalá místopředsedkyně hnutí ANO, bývalá místopředsedkyně poslanecké sněmovny, teď jste místopředsedkyně výboru zahraničního, je to tak? A čelná představitelka hnutí ANO. Tak. A pan Pavel Žáček, dobrý večer. Dobrý den. Jste předseda bezpečnostního výboru a taková nesměřitelná tvář ODS ve vztahu ke komunistům a Rusku. Řekl jsem to správně. Tak děkuju. A teď samozřejmě, tak teď místo předsedkyně zahraničního výboru a člověk, který se celoživotně zabývá Ruskem a bezpečností, tak musíme prostě začít Ukrajinou a Ruskem. Paní Pokorná Jermanová nebo paní místopředsedkyně, jak to teď je? Jo. Teď trochu padá prach na bojišti nebo utichá vřava bitev a vzedmuté emoce. A čím dál tím častěji se ozývá třeba od Tomia Okamury, možná i od dalších lidí. Hlejte, už to s tou podporou Ukrajiny nepřehánějte. Ono nám to ekonomicky škodí. Ono je dobrý rvát se za lidský práva, za práva Ukrajiny, bránit agresorovi, ale už nás to začíná něco stát. Nebylo by možná dobrý to nějak využít? Celý svět nemá Rusko rád. A kdyby jsme jim trochu naznačili, že je trochu rádi máme, třeba by jsme na tom mohli vydělat. Já vím, je to provokativní otázka. Mě na ní přivedl Tomio Okamura, který mi tady otevřeně říkal, že bychom se měli chovat jako Maďarsko. Nebudeme podporovat ani jednoho, ani druhýho. Ukrajinský zájmy jsou zájmy Ukrajinců, ruský zájmy jsou zájmy Rusů, maďarský zájmy jsou levný plyn. Takže se do toho nebudeme míchat a budeme mít levný plyn. To mi říkal Tomio Okamura. No, já si myslím, že tenhle luxus určitě nemáme. A je potřeba říct, že Rusko je agresor a Ukrajina potřebuje podporu. To B, které já si myslím, je, že musíme podporovat Ukrajinu, ale musíme podporovat i naše občany, protože ten dopad na naše občany je obrovský. Nicméně ten válečný konflikt na Ukrajině je, ještě nějakou dobu bude, vypadá to, že to jen tak nepřestane. A jsme součástí Evropské unie a musíme držet jednotnou linii. Nelze říct, že kvůli našemu prospěchu ji opustíme. A jsme také součástí NATO, obranného paktu, takže i tam máme své povinnosti. Takže já si myslím, že tahle cesta není správná. Víte, mně přijde, že vaše hnutí, váš předseda, tak trochu jako tápe s tím, že by se možná ty vztahy k Rusku mohly jako vrátit na tu úroveň, dejme tomu před rokem nebo před únorem, kdy jako Rusko byla budoucnost, kdy čím více s nima budeme obchodovat, tím to jako bude stabilnější, protože oni sami nebudou chtít ty vztahy nějakým způsobem přerušit, vždyť by je to stálo peníze. A tak mi přijde, že možná trochu doufáte, že ono to jako skončí, a ty vztahy se vrátí na tu předúnorovou úroveň. Ta druhá varianta je, že Rusko bude dlouhodobě izolováno, že jde v podstatě cestou Sovětského svazu a potíží Sovětského svazu, ať už hospodářských, tak politických, zejména související s mezinárodní izolací, či dokonce možná horší izolací než Sovětského svazu. Co doufáte? Počítáte s tím, že Rusko bude izolováno a že naše vztahy v podstatě zamrznou, anebo tak si myslíte, že se... Tak já myslím, že potřeba si uvědomit, že se přenastavuje světový řád touhletou válkou. A myslet si, že se to vrátí do původního stavu před válkou na Ukrajině, by byla naivita a pan předseda není naivní, takže tam mu vkládáte do úst něco, co není pravda. Ale na druhou stranu je potřeba říct, že jednoho dne ta válka skončí a my musíme být připraveni na to, aby jsme mohli pomoct Ukrajině v oblastech, které bude potřebovat, a postupem času budeme muset navázat diplomatické vztahy ještě, s Ruskem. Ještě poslední věc. Dodávky zbraní. Teď je celkem zřetelné, že masivní dodávky zbraní, těch nových zbraňových systémů Ukrajině opravdu můžou zvrátit ty poměry na bojišti. Teď to opravdu jakoby můžou. Podporujete to nebo ne? Tak my jsme to ukázali ve sněmovně hlasováním, že jsme to podporovali a podporujeme to nadále, takže tam se v postoji hnutí ANO vůbec nic nemění.
Manžáčku, úplně stejné otázky. Já jsem si to snažil jako vyjasnit. Teď jsem nechtěl vkládat paní Pokorné Jermanové do úst něco, co je jako její představitelé strany jako neřekli, ale celkem srozumitelně už se možná objevuje pravo-levý nebo demokraticko-nedemokratický jako konflikt v přístupu k Ukrajině. Já souhlasím s tím, že je to válka, která je vedena za nás, že Ukrajinci bojují i za naše zájmy, že nemůžeme zůstat stranou. Nedovedu si představit, kdyby Ukrajina se zhroutila, kdyby ukrajinské ozbrojené síly, které velmi úspěšně, velmi hrdině bojí proti nepříteli, který má větší, má převahu, ale řadu necností, tak, že by ty proudy ruské armády prostě postoupily ke slovenským, polským nebo rumunským hranicím. To by nás bezprostředně ohrožovalo. To, že to se stalo, to, že ta nevyprovokovaná válka agresivní, kterou chtěl jeden muž a jeho okolí, jeho blízké okolí, to znamená Vladimír Putin, ohrožuje prostě nás a naše zájmy a nakonec nejenom, že ohrozil bezprostředně Ukrajinu, ale také podle mého názoru povede k pádu Ruské federace jako velmoci. My bychom samozřejmě měli velmi se starat a zajímat se o to, co, jak bude Rusko vypadat po Putinovi nebo možná ještě nějaké pozdní éře Putina. Měl by nás zajímat, jestli se Rusko rozpadne v důsledku toho obrovského otřesu, že nebyli schopni porazit toho slabšího soupeře, jak si oni domnívali, a zároveň, že zvedli obrovskou světovou, řekl bych, vlnu té podpory nejenom v Evropské unii, ale euroatlantického společenství a to prostě porazit nemohou. Máte pravdu, to je zajímavý názor, že už teď de facto Vladimír Putin pohřbil velmocenské ambice Ruska, protože jako velmocí prostě po tom, co provedli, už teď prostě nejsou, a otázka je, jestli za našeho života, a my jsme stejný ročník. Mimochodem vám dnes gratuluji k narozeninám. Děkuji. Těším se z toho a jsem za to velmi rád a jsem poctěn tím, že v den vašich narozenin jste přišel teda ho oslavit tady s námi. Ano. A omlouvám se samozřejmě vaší rodině, že nemůžete být s nimi. Vladimír Putin pohřbil velmocenské ambice, to je pravda. A souhlasíte s tou tezí, že Rusko směřuje do izolace, hospodářsky do, možná je na to ruské slovo deficit, nedostatek. Ten bychom tady znali za socialismu, kdy byl nedostatek všeho možného, spotřebního zboží a dodavatelsko-odběratelské řetězce prostě vázly, byl nedostatek všeho možného. Nějak jsme se s tím naučili žít, i když si vlastně vzpomínám, že jako třeba s bizarními způsoby, kdy jsme si za peníze vyměňovali obskurní poukázky, které se jmenovaly bony, které jsme si kupovali nelegálně od nějakých lidí, kterým se říkalo vexláci. A za ty poukázky jsme si šli kupovat džíny, ale nakonec jsme si s tím takhle nějak všichni poradili. Rusové to měli to samé, ten nedostatek byl na každém kroku v Sovětském svazu, včetně potravin. A podle mýho názoru ta mezinárodní izolace Ruska a Vladimír Putin je tam vede, ale zdá se, že jim to moc nevadí. Já si myslím také, zatím stále ještě to vypadá na vysokou podporu Vladimíra Putina. On dlouhodobě připravoval ruskou společnost na ten konflikt. To dneska je naprosto zřetelné. Vítězí tam naprosto brutální názory na Západ, na NATO, na Evropskou unii, podporující tu válku, podporující to, co se děje, ty strašlivé zločiny na Ukrajině proti civilistům, proti ženám, proti dětem. A vy normálně ve státních kanálech ruské televize slyšíte podporu. To je něco pro nás naprosto nepředstavitelné. Na stranu druhou, my musíme myslet na to, co to bude znamenat. Musíme myslet, jestli je i v našem zájmu třeba rozpad Ruska nebo úplný pád ruské. Byť samozřejmě ruská společnost, řekl bych, ta je schopná zvládnout všechno. Ona je připravená dlouho. Ona nežije v nějakých podmínkách, jako třeba my zde v Evropské unii, a řekl bych, že Rus vydrží všechno. Na stranu druhou, ta střední vrstva v těch městech, ta přijde o ty benefity, ať už to může být McDonald's nebo nějaká západní firma nebo nějaká západní investice, a podle mého názoru ty se budou ozývat a ty budou tlačit na to ruské vedení, aby přestalo tu válku v podstatě s Západem, nikoliv jenom s Ukrajinou. Ale nás zajímá, co bude poté, protože zatím slyšíte některé ty kritiky, respektive analytiky, že vlastně z toho benefituje zejména Čínská lidová republika, komunistická Čína. No, nevím. Soudruzi zcela evidentně v Číně mají také problém. Já jsem teď četl před několika dny data za duben, kdy jim po 32 letech poprvně klesla, myslím, že o 2,9% průmyslová výroba, což po 30 letech je poprvé, kdy jim průmyslová výroba klesla. 11% inflace, což může samozřejmě souviset s těmi drastickými lockdowny a takhle. Ano. Soudruzi
v Pekingu mají jako taky problém. Ty se sice ukazovalo, že možná budou vítězi nad covidem a podobně, ale zcela evidentně začínají mít hospodářské problémy. To je pravda, já si myslím, že se ale můžou soustředit třeba na to, že by ropu nebo plyn byli schopni velmi levně získávat prostě z Ruska, tím spíše, že nevíme, co nás čeká v těchto vztazích ekonomických s Ruskem, jestli zase pána v Kremlu prostě nenapadne nás odříznout úplně od těchto produktovodů. Na druhou stranu se říká, že soudruzi v Pekingu se museli leknout té semknutosti západu, protože ty jejich ambice nějakým způsobem napadnout nebo ovládnout Tchaj-wan byly veřejným tajemstvím a teď se museli leknout, co to všechno jako znamenalo pro Rusko, takže pravděpodobně si tomu... Souhlasím s tím, že vlastně Ukrajinci svým způsobem bojovali i za Tchaj-wan, že za současné situace, kdy ruská armáda dostala na frak, má 30% ztráty, jak živé síle, tak i v obrněné technice a používají už naprosto zastaralé prostě zbrojní systémy, které ty západní dnešní moderní zbraně, které už na Ukrajině jsou schopny zlikvidovat ukrajinských obránců. Na stranu druhou i ty sankce, to si myslím, že je zdržený prst i vůči Čínské lidové republice, nikoli pouze vůči Ruské federaci. A teď další téma. Paní Pokorná Jermanová to trochu jako naznačila, že tady začíná takový konflikt, že vláda se trochu, tak jsem pochopil, zase nechci vám vkládat do úst něco, co jste neřekla, ale že se trochu zapomíná na domácí politiku, že je jako předsazena ta zahraniční problematika, to znamená válka na Ukrajině, a trochu se zapomíná na domácí politiku. Andrej Babiš říká, zapomíná se na pomoc českým lidem, jo? Což z mýho pohledu přeloženo je teda, zapomíná se na domácí politiku. Není na tom jako něco pravdy? Já bych s tím nesouhlasil. Ta kritika, kdyby česká vláda nereagovala na tu vlnu těch uprchlíků, na to, že nám se v první fázi přišlo 350 tisíc a dneska už jich je pravděpodobně o 100 tisíc méně, tak by jsme byli pod palbou kritiky ze strany opozice, že je v zájmu České republiky to řešit. Já tady za sebe musím říkat, že vláda má samozřejmě za zahraniční problematiku čistou jedna. Jo, kdyby se dala dát jedna s hvězdičkou, tak je to jedna s hvězdičkou. O tom vůbec žádná. Teď je o to, jestli opravdu dopady zdražování, energetická věc a tak nezůstávají trochu jako stranu, nebo nám není jako zmatený přístup. Jo? Víte, adresná, neadresná pomoc, zřízení státního obchodníka s energiemi, nezřízení státního obchodníka s energiemi, příspěvek na bydlení, ano, příspěvek na bydlení, ne. Začíná to být trochu jako zmatené. No. Takhle to myslím. Rozumím, odlišme prezentaci vlastně toho, co ta vláda, která je pětikoaliční, čili je poměrně složité dosíci toho kompromisu, jak reaguje, to znamená, chce dosáhnout té dohody. Na rozdíl od toho, jakým způsobem fungoval Andrej Babiš, to si velmi dobře pamatujeme, že on něco vystřelil na tisku. A pak se vlastně hledalo zoufale, jestli to realizovatelné nebo není. Tato vláda postupuje jinak, v tomto smyslu působí, řekl bych, třeba Petr Fiala jako jistá klidná síla a chce dosáhnout toho, aby ty různorodé politické síly, které jsou součástí této naší vlády, se dohodly a pak byly schopny to prezentovat, což zase není úplně zajímavé. Těm novinářům se líbí, když Babiš něco vystřelil a pak prostě se třeba hádal s Hamáčkem nebo s dalšími a pak teprve z toho něco vzniklo nebo taky nevzniklo vůbec nic. Tak paní Pokorná Jermanová, teď je to jako jasné téma, jo. Jestli vláda, vy jste se toho chytli, začínáte kritizovat vládu za kroky v domácí politice, říkáte tomu, zapomínáte na české občany, ale je to jako celkem logické, já vám to nezastírám, co jiného by opozice měla dělat, než kritizovat vládu, to prostě takhle funguje, vy jste to museli snášet, když jste ve vládě byli, teď to děláte opačně, opravdu je to tak, že se zapomíná, nebo je to jenom prostě kritika kroku? Ne, zapomíná se. Zapomíná se a zapomnělo se od samého začátku. A vláda i od Evropské unie dostala nástroje k tomu, že může podržet české občany v té nelehké situaci ekonomické, ve které jsme. A vidíte to, zdražily se pohonné hmoty, zdražují se energie, zdražuje se plyn, zdražují se potraviny, ten dopad je celkově obrovský. Ano, vláda odmítla plošná řešení, chtějí adresná řešení, ale ta tíha ekonomická dopadá na vrstvu lidí, kteří nejsou zvyklí žádat o dávky, takže ty dávky nejsou využívány a také žádosti o ty dávky jsou velmi složité. Takže úřady práce jsou přetížené, vyplácejí podporu Ukrajincům, vyplácí podporu našim a prostě to nefunguje. A není to o tom, že my kritizujeme jenom proto, že kritizovat máme. Já s těma lidmi jako jsem v kontaktu a opravdu začíná mít společnost velké problémy platit svoje účty. Já jsem trošku jako háklivý na to, přiznám,
přiznám se, s tím jako nebo háklivý. Já s tím hluboce nesouhlasím, že jako Ukrajincům se pomáhá na úkor Čechů. Jo? Já s tím jako hluboce nesouhlasím. My jsme to tak trošku jako naznačila, takže jsem to... Ne, tohle já jsem neřekla. Já říkám, jo. Musíme pomoct Ukrajincům, ale musíme pomoct i našim, protože můžete pomáhat dostatečně, pokud jste silný. Pokud nebudete mít společnost, která bude silná, tak tu pomoc prostě nemůžete dát. A je to o tom, že vláda ten, já chápu to nadšení, tu solidaritu od vlády a je za to určitě si zaslouží pochvalu. Na druhou stranu trošku pozapomněla na ty naše lidi. Teď mluvíte o energiích třeba. Já mluvím obecně o té situaci, protože inflace se zvětšuje, zdražují se energie a to pořád se to navyšuje a navyšuje díky inflaci. Tak energie, pojďme jako to, energie, elektrická energie, já si pamatuju, že za vaší vlády se zastavilo obchodování dodávky od firmy Bohemia Energy. Andrej Babiš řekl, Bohemia Energy jsou lumpové. Kdyby nebyly lumpové, tak lidé budou mít stále levnou energii, oni za to můžou. Spousta lidí si to opravdu pořád myslí. Potíž je akorát v tom, že ono se ukázalo, že to takhle vůbec nebylo. Jo, Bohemia Energy, pokud vím, se z té firmy žádné peníze nestratily, všechny zálohy byly vyrovnány, v konkurzu nebo insolvenci ta firma neskončila. Ona reagovala na ten prudký vzrůst cen, který pokračuje až do dneška. Mezitím zkrachovalo celá řada dalších obchodníků. Mluví se o tom, že Pražská plynárenská dostala 2 miliardy korun jako podporu, aby zvládla vůbec dodávky plynu a současně zdražila o 39%, což ve srovnání s tím, co se stalo tehdy s Bohemia Energy, je v podstatě úplně jiný přístup. A tehdy jsme si vůbec nedokázali představit, že ty energie fakt půjdou takhle nahoru. Všichni chtěli slyšet, že to je konkrétní chyba Bohemia Energy, až zmizí Bohemia Energy z trhu, tak všechno bude jako dřív. A ono nebylo. No ale také mezi tím vznikla válka na Ukrajině, že od té doby mezi tím. Takže v prosinci ještě jsme nepředpokládali nebo doufali, že válka nebude a za pár týdnů bylo všechno jinak. No co teda, tehdy jste ukázal na to Bohemia Energy, já s tím... Vy jste jako ukázal podstatě, na Bohemia Energy. Já vím, ale já totiž od začátku tvrdím, že ten problém byl hlubší a nebyly to chyby Bohemia Energy a teď se ukazuje, že ten problém skutečně byl hlubší. Co teda jako s tím dělat, když kritizujete vládu, co s tím jako dělat? Zastropovat ceny nebo zvýšit ten příspěvek na bydlení nebo zřídit toho státního obchodníka, který by nějak garantoval ceny ty elektrické energie, aby jsme se úplně nerozkročili? Tak my jsme navrhovali plošná řešení, která byla aplikována už ke konci roku a potom s nástupem nové vlády byly ukončena. Takže je to zastropování. To byly ty DPH. Ano, ano, přesně tak. Odpuštění DPH a tak dále. Těch nástrojů je spoustu. Vláda má jiný pohled na to řešení. My ho respektujeme, ale nesouhlasíme s ním. A vzhledem k tomu, že Evropská unie dala možnost státům do tohoto vstupovat plošně, tak se furt ptáme, proč Česká republika je jedna z těch tří zemí, která nepřistoupila k těm opatřením jako v ostatních. Jako zastropování ty ceny. Ale vláda to teď říká. Vláda to teď říká, ona říká, zřídíme státního, jestli jsem to dobře pochopil, ministra Síkelu, zřídíme státního obchodníka s energiemi, což asi bude už nějaký stávající státní podnik, možná se přejmenuje nebo se rozšíří jeho činnost, to nevím. A do nějaké odběru soukromým domácnostem budeme garantovat nějakou cenu, do nějaké výše odběru. Což de facto zastropování cen. Ale je měsíc květen. Jo. Tak a můžeme, já vím, pane Žáčku, jste odborníkem na zahraniční politiku a bezpečnost a ne na energie. Já taky nejsem odborníkem na energie, nemám žádný poznámky, kdybych vás zkoušel z nějak čísel, tak zůstaňme v té politické rovině, jak se k tomu problému. Určitě, já jsem cítil tady vlastně ze slov paní kolegyně, jako kdyby za to všechno mohla ta současná vláda, která je vlastně u kormidla několik málo měsíců. To prostě není pravda. Ta vláda řeší důsledky něčeho, co nespůsobila a měla to nějaký koncept. A samozřejmě ten narušila ta strašná válka, která to prostě posunula do jiné roviny. V první řadě vláda chtěla narovnat to, co tady zůstalo po Babišově Sobotkově vládě, to znamená ty obrovské dluhy. A to si myslím, že byl primární úkol, s tím také vyhrála volby a to takhle deklarovala, že udělá. A dneska najednou máme situaci, kdy musíme řešit něco obludného a co prostě nás nutí tento problém řešit, ale odložit ho to zásadní řešení do budoucna. Čili když se dneska já konfrontuju s některými názory vlastně vašich kolegů nebo kolegů našich z parlamentu, ano, ty říkají, nikdo netušil, že bude válka, ale o tom to celé je. Když jsme říkali, šetřete,
něco může nastat. Může nastat nějaká situace. Budeme ty peníze potřebovat a ne je rozhazovat. Ne, aby si pan Babiš buď řešil nějaký vlastní problémy Agrofertu nebo souboj s nějakými dalšími oligarchy v České republice o některé segmenty, které se mimo jiné týkaly i energetiky. A tady se bavme, proč některé ty tubusy prostě nebo některé ty ten plynovod do Polska. Tak nebo to propojení do Rakouska, nebo ty terminály, které mohly být od Hamburku, možná po Litoměřice už postaveny, proč vlastně on nepodpořil. A oni vám říkají, no my jsme netušili, že bude válka, ale o tom to přece je. Pokud jste člověk, který státník, politik, který má vizi, který vidí do budoucna, chce se odpoutat od těch problémů. Samozřejmě můžete říct, že to souviselo i taky s pozicí prezidenta republiky, který prostě chtěl zachovat ty produktovody prostě z Ruska, ten plynovod, ropovod a podporoval tu závislost, která vznikla už někdy dávno, jako součást té ostpolitik. Můj teda názor je, že tohle konkrétně nemám nejmenší, nebo ten můj cit a zkušenost říká, že s tím ten Agrofert neměl nic společného, ale že to byl jednoznačný požadavek Hradu, kterému Andrej Babiš vyhověl. To já souhlasím, mohl to být souboj prostě mezi oligarchy, kteří to přišli, ale navrhovali nějaké velké firmy a místo, aby Babiš se rozhoupal, říká, ano, teďka jsem premiér České republiky, hájím zájmy národní bezpečnosti České republiky, včetně té energetické bezpečnosti, tak podpořím to, abychom se. Já nechci nějak hájit Andreje Babiše, jo. Podívejte, co dělali Poláci. Já mám takový pocit, že ti budou pomáhat. Oni jsou schopní dneska se odříznout v podstatě i hned, my ne. Oni zastavili stavbu toho plynovodu z toho Polska přeci. Na to jsou důkazy. To šlo ze strany Polska, nikoli ze strany České republiky. Já nechci hájit Andreje Babiše, jo. To je jako argument tady paní Pokorné Jermanové, ale ty český oligarchové, ty obchodníci s ropou, plynem a tak, ty neobchodovali s Andrejem Babišem, ale s Martinem Nejedlým, jo. To je můj jako názor, což je poradce prezidenta republiky, který pak Babiš Zeman v tomto směru a ta orientace, kdy Babiš sám nevěděl, jestli má jít na západ nebo na východ. A co s těma cenama teda teďkon dělat? S těmi cenami na mezinárodních burzách se asi nějakým způsobem jako Česká republika nevypořádá, to prostě neovlivníme. Ale mohli bychom ovlivnit sociální situaci alespoň těch rodin, které opravdu už teď jako sociálně nevychází. Hovoří se o tom, že ta hranice jako chudoby nebo prostě nedostatku se může posunout až na třetinu domácností, což už je jako pro bohatou zemi v uprostřed Evropy jako hodně. Já to vnímám, že vláda diskutuje, vnímá taky i to zastropování a jako negativní příklad právě bere i to Maďarsko, co se stalo, když tam byly zastropovány ceny pohonných hmot, čili pro nás to úplně asi cesta nebude. Druhá věc je, my jsme úplně ve specifické situaci, jednak vzhledem té návaznosti na to Německo a také vzhledem tomu, že třeba část těch produktorů tady u nás prodává firmy polské a maďarské. Čili my jsme musíme být velmi obratní v tom, s kým se domluvíme, jak se domluvíme, abychom udrželi tu cenu, abychom udrželi ten trh. Trošku nezávislý, rozumím. A ta elektrická energie, víte, mě tam ještě vrtá hlavou jedna věc. Došlo k velkému přelivu zákazníků, souviselo to s tím Bohemia Energy a tak. Spousta z nich viděla v ČEZu, jaksi firmě většinově vlastněné státu, nejsilnějším obchodníkem i výrobcem elektrické energie jako záchranu. České domácnosti drtí ceny energie, elektrické energie a ČES vyhlásil zisk za první kvartársko 30 miliard korun. Jo. A mně to přišlo úplně jako neuvěřitelný. Jo. Češi úpí pod cenovou úrovní elektrické energie a ČES vykáže zisk za kvartál skoro 30 miliard, což bude znamenat, že za rok vydělají 100 miliard. Jo. Jinými slovy, většinový vlastník stát ČESu v podstatě vydělává na tom, že je energie drahá, protože 100 miliardový zisk český stát v tom ČEZu má, myslím, skoro 70%. To znamená, pokud by ten zisk byl rozdělen, tak do českého státního rozpočtu připlne 70 miliard korun. No, je to fér? Tak pokud vláda dojde k závěru, ministr příslušný pochopitelně, že by se měly ty finanční prostředky vlastně rozpustit na pomoc obyvatelům České republiky, nebo aspoň tomu segmentu, který to nejvíc potřebuje, tak to bude dobře. Na druhou stranu zde máme teda určitou strategické množství peněz, které by mohly podpořit to, co musíme rychle dostavět.
A to je teda to nezávislý. No oni právě říkají, že ty peníze, jestli jsem to dobře pochopil, tu obrovský množství peněz, 100 miliard korun, který teď jako naprosto neočekávaně zisk ten ČEZ vydělává, se použije na dostavbu těch jaderných elektrárny. A já teda nevím, jestli to já si myslím, moudrý, že by ta část nějaká význačná měla i tímhle směrem, protože skoro bych řekl, že to je jediné možné financování toho, abychom v nějaké historicky krátké době postavili nezávislý zdroj energie energie. Paní Pokorná Jermanová, to mě jako zajímá. V podstatě sedřeme české domácnosti, vyděláme 100 miliard, postavíme za to Temelín. Já tomu jako rozumím, ale je to trošku nemorální. Měl být zahájen už před 8 lety, prostě zase jsme u Babiše a Sobotky. Já chci jenom říct, že Babiš zahájil vůbec celou tu přípravu toho. Ne, Babiš to zbrzdil o několik let. Není to pravda. Zrušili jste ten tender na postavbu. Já jsem ale už zvykla, že za všechno může Babiš, ještě tady nezaznělo, že může za válku na Ukrajině, už jako za všechno může Babiš, ale ona to úplně není pravda. Já si myslím, že to je z hlediska vlády, ten přístup vlády je nemorální. Jestliže ČES má takovýhle zisk, tak má ten zisk sloužit pomoci těm občanům, protože ta třetina domácností, to nejsou ty tradičně sociálně slabé rodiny, ale už to začíná být ta střední třída, na které ta společnost stojí. A to já si myslím, že je zásadní problém. A tam by se vláda měla, na rodiny s dětmi by se měla zaměřit. Nedělá to. A já to považuji za opravdu velký hřích vůči společnosti i vůči lidem, kteří je možná volili. A teď ještě. Já si můžu tohle komentovat, jako vy jste zástupkyně hnutí, jejíž představitel, že ministr chtěl samozřejmě závislosti na premiérovi Babišovi, na premiérovi prostě prodat ten to, aby výstavbu nebo dát dokonce, aby tu výstavbu těch jaderných zdrojů stavila prostě ruská firma. Já teda se omlouvám. To prostě my jsme museli přijmout zákon, jsem to chtěl totiž na to. Vy budete říkat něco, že něco nemorální. Přiznám se, že na to, co jste říkala, vlastně nemám jako výtky, akorát je pravda, že já už jsem taky jako pamětník, jo, přiznám se, že i v tomto studiu už se vystřídali jako spousta různých vlád a politiků, který už tady dávno nejsou, ať už je to, já nevím, Martin Stropnický a Karla Šlechtová, a možná ještě někteří další, ale víte, já si opravdu pamatuju, že teď před volbama, které byly v říjnu, se tady v tom studiu vážně hovořilo o tom, že by se měla připustit účast Rosatomu v té dostavbě a že je to vlastně v pořádku a že teď už to taky běží na ruský technologie a že Rusko jako žádný velký nepřítel jako není a že ten Rosatom by se tam jako připustit měl. Úplně vážně se hovořilo o tom, že Číňané by to taky mohli dělat a že stejně používají francouzskou technologii, takže je to jako v pořádku, to je jako pravda. Na druhou stranu já jenom pana Žáčka si dovolím komentovat, vy zastupujete stranu ODS a podívejte se na aktivity pana Topolánka a spol, takže jako já tohle... Stranu dělá špatně to. No tak ten taky zdají zastupoval ruský plyn, ale to je jedno, prostě ne, já nechci být úplně... Tehdy v ODS vy, já jsem tam nebyl. Ne, já jsem odešla, takže nebyla. Ale, Spíši, ale teď, abych byl fér jako k Mirkovi Topolánkovi. Mirek Topolánek, když Česko bylo předsednictví Evropské unie v roce 2009, tak zcela vážně prosazovali plynovod Nabucco. To byl prostě plán Mirka Topolánka, což byl plynovod, který měl vést směrem do Turecka a tam ke Kaspickému moři. Pokud by se to stalo, ale byli přehlasováni. No byli přehlasováni, Němci si prosadili Nord Stream 1, což byl ruský plynovod. Pokud by vyšel plán Mirka Topolánka, tak teď jsme byli s plynem naprosto v pohodě. Mirek Topolánek byl v tuhle fakt jako vizionář, protože kdyby to Nabucco dostavili, tak jsme na ruském plynu vůbec závislí nebyli. Ale Němci si prosadili svou a postavil se ruský plynovod. Jenom jsem chtěl Mirka Topolánka jenom trochu doplnit, aby jsme se podívali do historie, jak dlouho ODS vládla v České republice a co všechno pro tu energetickou bezpečnost mohla udělat. Říkáte zrovna vy, to je jako... Já to budu říkat, protože to je pravda. A co se týče vůbec postoje vlády vůči občanům, je opravdu nezodpovědný ten postoj. A mě to mrzí, protože se zadělávají problémy do budoucna. A ten argument, že nevíte, teď je to celkem jako viditelné. Jo. Vy říkáte stále dokola, jsme šestá nebo sedmá nebo kolikátá nejméně zadlužená země v Evropské unii. Takže argument opozice tehdejší a současné vládní koalice je lichý, že ty schodky státního rozpočtu jsou moc veliké, že jsou proinflační,
zvláštní, že nám přináší spoustu jakoby problémů, což je vysoká inflace, což je vysoké náklady na obsluhu státního dluhu, kde si musíme půjčovat peníze na krytí těch schodů, že je to hloupost, že jsme pořád nejméně zadlužený. Faktem je ale to, že jsme jako nejrychleji zadlužující si země v Evropě. Jo. Znamená, že pokud bychom tom pokračovali, tak ten argument, že jsme šestá, sedmá nejméně zadlužená, bude říkat nikoli šestá, ale devátá, dvanáctá, dvacátá, dvacátá pátá, dvacátá osmá. Ale takhle. Já, co jsem viděla ty rozpočtové výhledy, tak se ten schodek snižoval naplánovaný. Ale my tady diskutujeme o něčem a zapomněli jsme na poměrně dva drastické roky, které se týkaly covidu. A opozice teď vládnoucí koalice, a já jsem ve sněmovně nebyla, ale z pozice hejtmanky jsem to sledovala. Vykřikovala, že ty podpory jsou malé, že je potřeba přidat a že jinak se to nezvládne a tak dále. Takže jako mně ten argument přijde takový trošku lichý. No a on se ale ukázalo, ty schodky opravdu moc nesouvisely s covidem. Tam nejvyšší kontrolní úřad to fakt jako spočetl. Já nejsem expert, nechci vycházet jako z fenestrálních čísel, že se tady rozmyslím a řeknu, že většina toho schodku s covidem nesouvisela, ale nejvyšší kontrolní úřad to fakt takhle napsal. Jo. Já také nejsem odborník, jo. Ale když se podíváte na ty podpory, které byly vypláceny napříč společnosti, nejenom podnikatelům, OSVČ a tak dále, tak byly opravdu velké a díky tomu možná ta ekonomika se udržela na nějaké stávající úrovni. A kdyby se nevyplácely, tak se ptám, jak by na tom byla teď v tuhle chvíli, kdy přišla ukrajinská válka. Byla by na tom mnohem, mnohem hůř. A je to tak, že... A já to teda úplně nemám ráda, jsem politička, já to vím, ale když něco v té sněmovně říkám a něco prosazuju, tak si na to musím trvat. Vy si teda trváte, dobře. Tak a teď téma. Zítra tuším by se mělo hlasovat o prodloužení nouzového stavu. Budete pro? Proč? Bude to kvůli ubytování uprchlíků, jo? Že to je jako jednodušší používat státní majetek, státní ubytovací kapacity, případně nařizovat jako pracovní povinnost a takový věci, je to jako nezbytný? Pokud jsem dobře vnímal ty diskuse, pokud dolehly k nám vlastně z vlády a z těch expertů okolo vlády do poslanecké sněmovny, tak tam byla diskuse o tom, jestli přijmout zákon, který by některé věci, které je nutné realizovat v tom stavu, nouzovém stavu, z formálně právních důvodů, jestli je nutné vlastně, že je nutné myslím, odejít dokonce, ministři ODS byli pro to, aby se přijal zákon. Nicméně dohoda na té koaliční, pětikoaliční úrovni, na tom pětikoaličním půdorysu je, aby se prodloužil ten nouzový stav, že to je v fuzovkách jakoby jednodušší, kdy vlastně my si odehráme tu diskuzi příjemnou, nepříjemnou a prostě vyjádříme se k tomu tak, aby ta vláda mohla konat. Já bych skoro preferoval tu variantu, která je určitě náročnější, zejména pro legislativce těch rezortů a pro legislativní radu vlády, abychom šli do toho zákona, ale asi tam není možné úplně takhle narychlo vyjmenovat veškeré ty činnosti, které je nutné dělat v tom nouzovém stavu a proto teda vláda přikročila k tomu jednoduššímu, to znamená shodla se a požádala sněmovnu, abychom ho o měsíc prodloužili. S tím, že jsem dobře rozuměl panu ministrovi vnitra, tak přislíbil, že by do toho měsíce měl vzniknout ten návrh zákona Lex Ukrajina 2, kde by byly upraveny některé věci, které se vztahují k tomu řešení té krize současné. A vy to prodloužení nouzového stavu podpoříte? No, uvidíme, s jakým zdůvodněním vláda přijde. Zhruba to, co říkám, že to souvisí s ubytováním, využíváním kapacit státních ubytovacích zařízení a takovéhle věci. Já si úplně nemyslím, že vláda ho potřebuje. Určitě je to výhodnější pro hejtmany, na kterých nejvíc stojí tíže té péče o ty uprchlíky z Ukrajiny. Nicméně k tomu potřeba říct, že jsou soutěže nebo se nakupuje bez soutěží a tak dále a tak dále. Takže to nese další rizika. A my jsme řekli a na tom trváme, že nouzový stav podpoříme, pokud bude řádně zdůvodněn a my budeme přesvědčeni o tom, že ten nouzový stav podpořit máme. Máte podezření, že se to někde zneužívá? Protože nevkládejte mi věci do úst, protože já jsem nic neřekla. Pokud vy sami jste křičeli, když my jsme chtěli prodloužit nouzový stav, že chcete zdůvodnit a to je naše právo vědět, proč máme zvednout ruku pro prodloužení nouzového stavu. A vláda musí přesvědčit parlament o tom, že to důležité je. To osobně, to je normální, až teření samozřejmě opozice.
koalice a máte podezření, že ten nouzový stav se nějak jako zneužívá, protože já se přiznám, že když tento vysvětlování vlády slyšel, tak mě to v zásadě jako nevadí, se přiznám. Asi chápu, že jsou tam legislativní. Těch nákupů tam není zdaleka tolik jako dobách lockdownu, jo, a teď, za Babiš. Tak jo, a teď u nouzového stavu související s covidem za vlády Andreje Babiše zůstal velká pachuť těch vítání čínských letadel a nakupování prostě zdravotnických pomůcek ministerstvem vnitra, ministerstvem zdravotnictví. Byť se zatím nic moc jako nerozjelo policejně, ale ta velká pachuť tam jako je. Z tohohle pohledu mám tenhle ten základní jako instinkt, že nouzový stav znamená zneužívání těch nákupů. Ale teď jsem jako vlastně nezaregistroval nějaký problematický bod, že by se to někde zneužívalo, že by tam bylo podezření z korupce. A když jsem viděl Jana Hamáčka s Jaroslavem Tvrdíkem, jak vítají čínské letadla, tak na mě šly mrákoty, ale teď nic takového snad se ne. No, pane Soukupe, ono je potřeba také říct, co máme za sebou na minulé sněmovny, že jsme už opakovaně žádali předložení strategie vůbec zacházení s uprchlíky v této migrační vlně. A bohužel konkrétních věcí, které jsme požadovali, jsme se nedočkali. Takže jako možná čísel, co se no i těch postupů, jak se bude pokračovat a tak dále. A kdyby to bylo předloženo, tak samozřejmě i to je jakýsi podklad pro to, abychom mohli zvednout ruku pro nouzový stav. No. Ale toho jsme se prostě nedočkali. Tak uvidíte zítra. Teď u těch uprchlíků. My sami jsme ve dvou bytech, který máme kancelářskou budovu na Praze 4, kde nám tehdy stavební úřad nařídil dva byty, což se ukázalo jako skvělé, oni byli prázdné a teď jsme jaksi dali k dispozici dvěma velkým rodinám a ty zkušenosti s těmi lidmi jsou jako skvělý. Okamžitě se začali zajímat o práci, takže jsme jim řekli hodinovou sazbu a je tam spousta práce, které mohou dělat, ničeho se neštítí, takže ta zkušenost je naprosto skvělá. Přišlo sem zhruba 300 tisíc lidí, 50 tisíc už má práci, což mi přijde jako skvělý výsledek, když víme, že naprostá většina z nich jsou ženy a děti a logicky žena nemůže jít do práce, když není postaráno o její děti, nemůžou prostě zůstat sami, což mi přijde skvělý výsledek. A pak to má několik jako vád. Teď přemýšlím, co ze situací těch Romů na pražském hlavním nádraží. To je hrozně viditelné pro média vděčné a mě je to trochu líto, protože to tak jako kazí ten obraz, protože ti lidé tam jsou, oni mají ekonomickou jednotku širokou, velkou. To jsou prostě velké rodiny, které mají strach z toho, že by se rozpojili. Oni mají na rozdíl od většinové populace jinou ekonomickou jednotku, když tomu tak řeknu. Podle mého soudu to je taky ten hlavní důvod, proč se prostě obávají se nějak rozdělit, nebo to. My jsme je nechali všechny najet na hlavní nádraží, tam skoro 450 lidí, kteří fakt žijou v nedůstojných podmínkách. Tam prostě na studené dlažbě, na tenkých dekách. Mně přijde, že stát to nechal být a řekl: milý člověku v tísni, nějak se o ně postarejte. Nešlo s tím dělat něco nějak. Souhlasím, ale je to úplně jiný příběh než ti přímí bezprostřední uprchlíci z Ukrajiny. To jsou vlastně osoby, které mají dvojí občanství, mají, že svým způsobem, díky tomu, že zde bylo určité soupeření mezi Ukrajinou a Maďarskem, tak si vzali, přistoupili na to, že Maďaři nabízeli pasy. To Maďaři dělali občanství jako členského státu Evropské unie. Ano. Oni si ho vzali a dneska jsou pro nás, podle té naší legislativy, jsou prostě občany státu Evropské unie. Čili my nemáme povinnost se o ně starat. Jo. Čili ten pohyb jejich může být vzhledem k Schengenu, vzhledem k Evropské unie a pohybu osob může být kdekoliv. Ty můžou odjet do Španělska, můžou odjet kamkoliv. Vybrali si Prahu, vybrali si Českou republiku, protože my jsme velmi solidárně reagovali v tom zákoně Lex Ukrajina, dali jsme něco na podporu těm uprchlíkům. Oni asi netušili, že teda to pro ně není, nevím. V zásadě to tak, jak jsme byli informováni i vlastně vedením hasičů a nakonec i policie, tak když jim byly nabízeny ty prostory, aby mohly být někde pohromadě, vzhledem k tomu, že opravdu to nejsou malé rodiny, ale větší vlastně jaksi životní celky, tak tam dlouho nevydrželi a jaksi pendlovali z místa na místo. Čili my řešíme opravdu problém, který ale by neměl být používán jako proti tomu. No, když mají prostě jaksi pas členského státu Evropské unie, co jim budete na té hranici říkat? Vy dál nemůžete?
To prostě máme jaksi pravidla. Jo, druhá věc je, Slováci takhle, musíme to řešit, je to sociální problém, je to problém. Slováci prostě takhle nepostupují, už to jako řeší na hranici a přidělují místa, kam teda můžou jet. Nechat je prostě najet na hlavní nádraží. My máme třeba na slovensko-ukrajinské hranici kontingent policistů, kteří jako skvěle pracují, pomáhají slovenské pohraniční policii. Na stranu druhou nemáme ty lidi v Maďarsku třeba. A podle mého názoru zejména přijíždějí prostě z Maďarska a je to prostě problém i právní, jak to řešit. Určitě to není hezká vizitka, musí se nalézt nějaké řešení, ale oddělme to od té naší skvělé pomoci Ukrajincům, ukrajinským ženám, ukrajinským dětem. A toto jsou lidé, kteří do určité míry sedli na lev v minulosti. Určité politice maďarské otevřené vůči části obyvatelstva toho příhraničního ukrajinského území a dneska my máme problém. Maďaři tuhletu politiku nabízení státního občanství měli ke maďarské menšině ve všech okolních státech. Ano, ano, je to tak. To nebylo jenom vůči Ukrajině. Ano, to je tak. A tento problém samozřejmě řešil pan ministr vnitra s maďarským ministrem vnitra, tu zrychlenou takzvanou lustraci, aby jsme byli schopni se ověřit, protože když ukážou ten pas, tak je to jasné a můžeme říct, ne, vy sem nepatříte, vy nedostanete sociální, musíte se vrátit, stará se o vás ten stát, jehož pas máte. Ale pokud ho nepředloží, pokud předloží jen ukrajinský průkaz, byť jsou v té komunitě, tak vlastně my se stejně zeptáme Maďarů a Maďar čekám na to, až maďarské orgány nám odpoví, ano, patří do té skupiny, jsou to naše občané, nejsou to naše občané. Tak tohle byla jako konkrétnost, která jaksi hýbe médii. On je to mnohdy taky o symbolech. Je tady 300 tisíc lidí a pokud se symbolem té ukrajinské krize nebo 350 tisíc lidí potom stane skupina několika set lidí, tak to určitě dobře není. A mně to přijde jako trošku neobratný, že se ministerstvo vnitra a Praha nedokázal jako rychle domluvit a ten problém vyřešit. Jo, protože je pravda, že tam 400 lidí žije na dlažbě, že jo, za minimálních hygienických podmínek a neziskový organizace se nějak jako snažím aspoň nějak doručit jídlo nebo nějakým pomoci. Některé z nich se vůbec jako nějak nedomluví. Že? Jestli můžu reagovat, tak samozřejmě neziskové organizace mají jako neodiskutovatelnou roli v takovýchto situacích. Na druhou stranu tohle má zajišťovat stát a už zase navazuju na tu koncepci, která prostě tohle neřeší. A samozřejmě můžete mi tady namítat, že to nemohl někdo předpokládat, což je asi pravda. Na druhou stranu postavilo se stanové městečko a podle toho, co já vím, tak ty lidi tam dlouho nejsou a utečou, takže jsou zpátky na hlavním nádraží. No ale to je právě ten problém, že to jsou strašně široké ekonomické. Ale to je o tom, že ten systém, který by měl být vytvořen a který se teprve vytváří a propojuje se teprve, tak není schopen tyhle lidi zachytit a musí se čekat na maďarskou stranu a tak dále. Já si myslím, že kdybychom jim nabídli sebelepší ubytování, tak za chvilku odejdou a zmizí. Oni jsou tady kvůli dávkám, oni tady nechtějí bydlet. Když ty dávky nedostanou, tak prostě jako jdou pryč. Ale čili, jaké je řešení v tomhle tom směru? Ale taky jsme lidi, protože jako jsou určitě, tam děti a mnoho z nich prostě je. To určitě. Tak a teď další věc, paní Pokorná Jermanová, víte, co já jsem s úžasem jako zjišťoval, já nemám rád, takhle, já nejsem prvoplánový kritik Andreje Babiše, jo, a nikdy mám rád, když se prostě lidem jako kecá. Já jsem viděl, že Andrej Babiš vyrazil tím karavanem polepeným volebními hesly za Babiše bylo líp a tak, což je vaše právo, ta kampaně jako výborně udělaná mezi námi. Vzhledem k tomu jako zvůdila ohlas, jako výborně udělaná, to zase vaši marketingoví experti odvedli jako pro vašeho šéfa dobrou práci, nevím, jestli je to dobrá zpráva pro vaši opozici, ale nebo vládní koalici, tak to jo. Ale Andrej Babiš říkal, že to není žádná kampaň, že je to setkávání s občany. Jo. A byla tam taková komická situace. Jeho mluvčí novinářům říkal, že vedou kampaň nepřetržitě, takže to není prezidentská kampaň, že to není komunální kampaň, že je to jako nepřetržitá kampaň Andreje Babiše. Ono před těma novinářem a okřik a říkal, že to není kampaň, že to setkávání s občany. Co to teda jako je? Ta kampaň nebo teda co to vlastně děláte teď? Tak já si myslím, že děláme komunální kampaň, protože dnem vyhlášení voleb začíná kampaň do komunálu a pan předseda vyjíždí na setkání s občany, ale jestli se mě budete ptát, jestli bude kandidovat na prezidenta, tak já to nevím. On vám asi neřekl, jo, předpokládám, protože kdyby to někomu už potvrdil, tak už se to... Tak už to je venku, ale mimochodem, nevím. Ne, tak je to teda kampaň komunální a pan předseda možná bude se rozhodovat o kampani prezidentský. To je v pořádku, jeho právo. Vážáčku, u té prezidentské kampaně, víte, co mě na tom baví? Že jako kromě Josefa Středuly a Karla Janečka
Nikdo tu kampaň nepotvrdil, že chce dělat prezidenta. Vo všech se vlastně jako spekuluje, že možná Andrej Babiš vychází v průzkumech jako nejlíp, možná generál Pavel, ale ten teď říká, já to ještě nepotvrzuju a pokud se objeví nějaký jiný kandidát, tak já tam ani jako nepůjdu, což je jako vtipný. Nejdřív nepotvrdil tu kampaň a teď vlastně říká, že možná jako se na to... Jasně. Já myslím, abych si to interpretoval Andrej Babiše, že on teda vyrazil mezi, aby tu kampaň začal, protože pak, když se vrátí do parlamentu, třeba v době, kdy zasahujeme, jak se tam potácí, hledá výbory, hledá, kde jsou jeho kolegové poslanci, jak nezná ty pravidla té sněmovny. Na stranu druhou, evidentně ti kandidáti, kteří o tom uvažují, nevědí, kdy je ta správná chvíle tu kampaň zahájit. Protože, jak řekla paní kolegyně, protože se vlastně naše pozornost společnosti, nebo i my se snažíme, aby ty voliči občané se připravovali na ty volby, které nás teďka pálí nejvíc, to znamená ty, které přijdou v září, to je komunální, Praha, část 1/3 Senátu. Jo. A do toho samozřejmě přichází ta klíčová osoba v čele státu prezident, nicméně ty volby budou až o x měsíců později. Ne, jasně. Čili tady ten mix... Já to chápu, že oni se... Promiňte. Myslím si, že my nechceme vlastně, aby se smísil ty volby, aby se smísily dohromady. Myslím si, že ta pravá chvíle toho, kdy ta osoba, která bude chtít kandidovat a bude to myslet naprosto vážně, takže přijde na sklonku léta. Ne, mně to přijde, jako kdyby to jako bylo za něco, za co se mají stydět ty kandidáti, že budou chtít dělat prezidenta. Ona je to otázka financí, ona je to otázka toho, že se dostáváte pod tlak od médií, od veřejnosti, ta očekávání najednou prudce vzrostou. Jo, čili ne každý to vydrží, je možné, že to prostě chtějí zredukovat na nějakou nezbytně nutnou míru. Proč to nechce nikdo potvrdit, že chce dělat prezident? Bojí se novinářů, že ho začnou zkoumat, co kde proved a co kde vlastnil, a jestli byl společníkem týdle firmy a týdle a začnou zpovídat jeho bývalý manželky, nebo já nevím, jako něco takového, nebo je to teda nějaká taktika, nebo je to otázka peněz, ale víte, já u těch peněz na ty volební kampaně bych to asi tak jako nepřeceňoval, protože Andrej Babiš si koupil karaván a dejme tomu odhadem za 5 milionů korun polepil republiku billboardama, to zase na možnosti těch velkých stran nejsou nepřekonatelné peníze. Tak já se ještě vrátím k panu předsedovi, tak hnutí ANO se pravidelně setkává s občany a on je velmi aktivní v setkávání občany, že to není úplně něco nového. Na druhou stranu já asi i ten postoj těch kandidátů na prezidenta chápu, protože ta situace je teď jiná, je komplikovaná tou situací na Ukrajině, že ty priority, ta veřejnost sleduje jiné věci a také samozřejmě vyčkávají, kdo se ještě ukáže jako možný protikandidát a budou vyvažovat, jestli má cenu do toho boje jít, či nemá. Myslím si, že i někteří určitě vyjednávají podporu koaliční vlády, protože tam lítají různá jména, jsou stahována různá jména. Takže já si myslím, že si nechávají to léto na to, aby si jasně zmapovali ten terén, aby se ukázali ty další tváře, které třeba ještě vůbec se neukázaly, že by se o to ucházet chtěli. Ale já to nevidím jako žádný problém. Podle mě ta kampaň začne po komunálních volbách a pak budeme vidět, kdo se ohrá uchází a kdo ne. Přesně, já si to myslím taky. V tom se shodneme. Roztrhne pytel s kandidátem. Já bych si povídal dále, ale bohužel náš čas vypršel. Moc vám děkuji za to, že jste přišli. Děkujeme za pozvání. Děkuji za pozvání. A vám, vážení diváci, jako každý den děkuji za pozornost.